Tohle je jeden blok lávy. A tohle jsem já. O, pane bože. A navíc v tomhle setě je několik lávových struktur, pár speciálních lávových itemů a můj cíl je porazit novýho lávovýho draka. Pane bože, já tady chcípnu, můžu jít na kraj? Dobrý, žiju. OK, koukám, že jsou tady i nějaký další věci, které jsou taky z lávy, ale náš úkol je teďka hlavně přežít tady na tom. Takže já to můžu ničit, nice. Je samozřejmě, že můžu ničit blok lávy, že jo, proč ne? No tady to není jídlo, škoda. Taky mám jeden blaze rod, dobrá. Nice, potřebuji nějaký bloky, ať se můžu na něco postavit. O, žeby, nice. OK, ale tady to je blbý. Ono to je hodně vysoký, jo, ať nechcípnu, nice. OK, už na něčem stojíme. Tak už nemusím shiftovat, já už můžu brát věci úplně z toho, nice. Krásce, už jsme pár ty věcí získali, koukám, že z toho padají náhodný bloky. Okay, tak si to takhle tady obestavíme, dám se sem i slab, nice. Tak, ale vypadá z toho i lava blok, z toho můžu udělat lava ingot. A já nemůžu stakovat, z jakého důvodu to je? OK, no. No nic, ale těžíme dál a třeba ještě něco dostanem. O, mám lava štít? OK, máme pink concrete. Dobrá, potřebuji nějaké jídlo do prčic, ale... Elitru mám? Zajímavé. Tak a už můžu něco vycraftit. Můžu vycraftit lava boty, anebo lava helmu. OK. OK, to mi dává fire resistance, tak si vycraftíme aspoň boty. What the fuck, moje elitra vypadá nějak divně. A dobrý, už můžu stát na lávě. Nice. OK, takže dobrý, už se to nemusím vůbec bát, že mě to spálilo. What the fuck? Beacon? Ale to je nějaký lávový beacon. Tak jo, kam půjdeme jako první? Asi půjdeme do pyramidy, tam budou určitě čestky. Tak ještě se podíváme, když si udělám tyčky. Nemůžu vycraftit nějaký nástroj, třeba lávový meč? Ne, nemůžu, OK. Máme tady Enderman spawn, OK, potřebujeme něco užitečného do prčic. Nějaký bloky, nějaký jídlo a nějaký brnění, protože jak tak koukám, tak tamhle má někdo nějaký meč. Takže nebude to úplně jednoduchý. Diamant, OK. Máme tady helmu, dva lava bloky máme. Můžu krutit lava rod? Ok, já počkat, teďka bych mohl udělat možná lava meč, ne? Jo, tady z toho můžu udělat lava tůlost, to tam píše. Takže bych udělal meč. To nejde z nějakého důvodu. Víte co, hele? Já budu využívat každý blok, který získanem k tomu, aby jsme postavili most tady v té pyramidě, protože to není zase tak daleko. Myslím, že by se tam mohli co nejdřív dostat a bylo by škoda vyhazovat nějaký bloky do voidu. Tak, pum, ok, máme tady ještě něco slab, tady máme. Shulker box, proč ne, to je taky blok. A to je všechno z bloků, tohle položit nemůžu. No. Pořád žádný jídlo. Tak pokračujeme v těžení. Lava meč. A můj ještě tady mám netheritovej, OK. Nevím, kolik tady to dává attack damage, tam není úplně napsaný. Což je trošku škoda, ale OK. Nice, máme tady další lava rod, už máme dva. Dobrá, takže bychom udělali třeba lávový krumpáč. Zkusíme tady si udělat ingot. Nemůžu udělat lávový krumpáč? Počkej, možná se podíváme takhle, jestli to tady nebude. Můžu udělat lava apple. OK, pomocí jabka. Lava chestplate, dobrá, chápu, lava meč. Lava pickaxe. O, já to musím udělat z bloku a ne z ingotů, pane bože, to byla chyba dělat ty ingoty. No, nevadí. Pak je tady zbytek armoru, no a to máme všechno, OK. Tak jo. A získali jsme pár bloků, tak to tady jdem trošku dostavět dál. Boom, nice. Tak máme tady dřevo dokonce, boom, s toho uděláme tady to. A jedna, dva, tři, čtyři dřeva, OK, už tam budem. Já bych tam vlastně už teď doletěl možná, když mám tu elitru. Že bych tam prostě jenom sletěl. Ale počkat ještě, musím vám prozradit, že tato video je sponzorovaný. World of Warships je počítačová týmová a strategická hra na moři, kterou můžete hrát buď sami nebo s přáteli v různých divizích. Ve hře si můžete vybrat z více než 400 historických lodí, které byly vytvořené podle skutečných bitevních lodí z první poloviny 20. století. A pokud vám ještě tohle nestačí, tak si můžete lodě podle sebe upravit, tak abyste v bitvě vypadali co nejlíp. A pak s nimi bojovat na překrásných mapách s ohromující krajinou. Wow, tady to musíte uznat, to je nádhera. Ale pozor, nejlepší na tom však je, že World of Warships je kompletně zdarma. Ale pozor, teď je tady exkluzivní vánoční nabídka, kde pokud se do hry zaregistrujete s odkazu v popisku, tak si můžete vybrat jeden ze dvou bonusů. Oba bonusy jsou super, takže neváhejte a stáhněte si hru s odkazu v popisku. A to je všechno, díky moc World of Warships za sponzorování tady toho videa. A než tam půjdeme, tak ještě myslím, že máme hodně slabý armor, takže ještě jdeme ničit. Máme tady kbelík vody, to je docela dobrý. Počkat, tohle je dobrý. Bum, tohle si sem dáme. Nice, tohle si vezmu. Tak a sledujte to. A pokud mě to dovolí, tak vycraftíme tady tu misku. Bum, a teďka máme nekonečné jídlo. Díky moc, krávo můrko. Tak a co tady ještě můžeme vycraftit teda? Může lava pickaxe, ok, jeden určitě budeme potřebovat. Já bych si udělal lávový chest plate, takže ještě jdeme kopat a pane bože, ten krumpáč se ani nehejbe.
Ok, máme tam dva lava bloky, vidím je tam. Možná, že mi to pomůže i tady ten krumpáč získat lava bloky, doufejme. 4 mám! Ok, tak ten krumpáč to hodně zlepšil. A lava chestplate je na světě. Nice, já si ho dám jakmile. Doletíme tady na to. Hop, tak doplachtíme sem, ty vogo, nebudeme tě zabíjet. No to je celý z lávy ta pyramida. Ale dobrý, mám ty boty, už mě to nezabíjí. Já si dám ale i tady ten zbytek armoru. Nice, vezmu si i láva štít. Tak slyším tady hodně skeletonů. Tak tady už jsou lava guard. Nějaký ochránce, pojď sem. Všichni mají lavovou výzbroj. Ale neútočej na mě, sbohem. A oni na mě neútočej. What the fuck? Ok, už si to rozmysleli, už si to asi rozmysleli. Oni tady jenom stojí a nic nedělají, ale oni jsou nějaký rozbitý. A nebudu se stěžovat. Sbohem. Tak všechny jsme sejmul a jdeme se podívat, co je tady. O, tam je zlatý pressure plate, ok, opatrně. To může aktivovat i item. Musí ho okamžitě zničit, bum. O, jsou tam TNT pod tím, pane bože. Taky co máme tady, oho, ty moje tolik lava bloků, tolik lava ingotů, ale já je nemůžu stakovat, ok, to je blbý. Dobrá, vezmem, máme tady lava apply. Vezmem tady to, lava kalhoty máme. Ne, nemáme lava kalhoty, ok, teďka budeme mít celou lavovou výzbroj. A můžeme udělat další beacon, už máme. Celkem dva lava beacony. Ok, jeden je normální, druhý je lava beacon. No, ale myslím si, že tady to je všechno z lavový výzbroj, že už to ani tolik udělat nemůžu. Ok, takže možná, že ještě bude něco schovaného tamhle na té věži. Ok, vykopem si teda cestu ven. I tady z těch bloků prostě padají náhodné věci. To je docela zajímavý. Ok, a máme kbelík vody. Nice. Cípni rybo. Tak, já to tady vyjdu. Teď se vyplavíme nahoru. Nice. Teďka se musíme dostat ale zpátky. Tohle bude těžší, než jsem si myslel. Ne, počkej, já vytěžím tady ty bloky. Tady to využijem nastavění, aby jsme se dostali zpátky. Koukám, že tady mám ještě jednoho kamaráda. Několik kamarádů tady je. Pojďte sem, hoši. S bohem. Ani se mě nevšímají. No, docela splývám s okolím, proto mě možná nepoznali. Tohle je šílený, to je všechno oranžový tady v tom světě. No, ale my jdeme nahoru. Tak a hlavně teďka jdeme takhle tudy. Ok, dám už tam vodu? Jo, dám. Perfektní. Takže teďka tam skočíme a doběhneme se. Ne! Ta kráva hoří! Ne! Nehoř! Jo, jo, to je ten štít, to je ten štít. Ne! škoda, no. Tak na její počas si dáme jednu polívku. To byla poslední večeře. S bohem. Tak jo, potřebujem. Takticky si tady chci udělat třeba nějaký slavy. Bum, nemůžu udělat lava slavy třeba. Ne, nemůžu, škoda. A jdeme se stavět směrem tady k tomu. Já bych tam možná mohl doletět pomocí elytry. Já si nebudu brát schválně tolik bloků. Schválně, uděláme si takhle schody. Tak, aby byl vejš pro lepší let s elytrou. Tak já myslím, že tady to půjde. Tak hlavně si tu elytru vzít na sebe, to je důležitý. Dáme si jedno lava apple. Proč to nejde sníst? Měl si musí ubejt hunger. No nevadí, hele. Tak ho sníme, až přijde čas. Teď letíme. Ale tak to je na pohodu, ještě přistaneme na střechu. Nice, a jdem se podívat, jak to vypadá tady vevnitř. Co tady ty hoši? Nasadíme si chestplate. No tady ty už vypadají, že už jsou trošku pokročilé, ještě nebudou tady jenom tak stát. Tak vypadá, okay, dáme si štít. Neskáčem dolů. Okay. O, ne, jo, jdou po mně. Ale jenom na chvilku. Jsou taky takový podezřelý. Pojďte sem. Celá armáda mě nezastaví. S bohem. Nice. Máme tady lava apple další. Lava ingoty. Dobrá, ty už nepotřebuji. Máme tady magic lava. What the fuck, co to je? Slunce nám už zapadá. A jdeme se podívat ještě dolů. Už ty jsou další ty chcípáci. Jen sem pojďte. Jo, wise. Tady je ještě víc. Protože vy se tady všichni berou. Tak. A všichni jsou mrtví. Máme tady něco? Co hodím normální lava, tady osvětlíme. Tady žádná čestka není. Tak se podíváme, co je tady ta magic lava. Click to shoot lava. Mám na to kliknout, abych vystřelil lávu. To zní zajímavě, tak to testujem. Oh, OK. A teďka, když na to kliknu s shiftem, teď to teleportuje do lava endu. Musíme se ujistit, že máme všechno a sníme si jedno lava apple konečně. Kolik mě to přidalo životu, pane bože. To je hrozně moc. Dobrá. No nic, tak myslím, že jsme ready na to jít do endu. Sice nemám žádný look, ale to nějak dopadne. Bum. Tak what the fuck? Pane bože. Co se to stalo s endem? To je všechno pokrytý lávou. Mám dost bloku na to se tam dostat vůbec? Dobrá. Pane bože, já budu muset využít ty láva bloky. Tak jo, jsme tady. Můžu tady z toho udělat obsidian? Nebo kámen spíš? Je to normální láva? Jo, je, pane bože. Tak je to se bude možná trošku lagovat. To jsem možná neměl dělat. Tak jdeme odsaď pryč.
Já potřebuji vyjít nahoru. Rád bych si tady na něco stoupnul, díky. Jo, Wise. O, já když na tom stojím, na té lávě takhle jsou proměnění na blok. Nice, takže potom můžu chodit. Když to je normálně tekoucí láva, do který když něco hodím, tak to schoří. Tak nikdy jsem tady ještě neházel lávu do lávy. V lavovým armoru s lávovýma srdíčkama, lávovým mečem a lávovým štítem. A ten drak, panebože, on je taky lávovej. Je můj cíl tady zničit ty krystaly? Jedeme na to. To se tady pro ten. Ok. Oh, bum. Ok, jeden krystal byl zničený. On je drak přistává, ok, zkusíme ho trošku nahitovat aspoň. Odzkoušíme na něm ten meč. Jestli nedělá něco speciálního. A co ten beacon? Neudělá ten beacon něco tady? Nemůžu ho hitnout třeba tím beaconem? Pojď sem. Bum, ne, beacon nic nedělá. Bum, dám sem beacon. O! Oh! What? Já jsem beacon položil, ten drak chcípnul. Ok. Dejte like. A na shledanou.